Čau lidi, já jsem Min Shisan a vítám vás u dnešního videa. V dnešním videu, jak již jste z názvu mohli poznat, tak si ukážeme hororové filmy na DVDčkách. Začneme filmem Zmeškaný hovor. Tohle je japonský film a musím říct, že je fakt dost dobře natočený. Není úplně v nejlepší kvalitě, ale paradoxně tomu to přidává tu děsivost a fakt nějaký scény jsou dost znepokojující. I zápletka je zajímavá, takže ten film vám doporučuju. Další film. Roma-san Hon na vlkodlaka. Ten film jsem ještě neviděl, protože to je podle skutečné události a bylo to v sekci hororu. Takže jsem si to pořídil, protože vlkodlaky mám rád a hlavně tohle mi připomíná film Van Helsing, takže si to pak někdy pustím. Dále hodně známý film 3.15 Zemřeš. Já ho teda ještě neviděl, proto jsem si pořídil DVDčko a určitě mám v plánu se na něj podívat. Vůbec teda nevím, co od toho očekávat, ale doufám, že to bude stát za to. Zajetí démonů, kolekce 3 filmů. To je taková klasika, myslím, že to každý viděl, každý to zná. Když se na to i kouknem, tak takhle to právě vypadá vevnitř a za mě úžasný filmy. První byl nejlepší, druhý byl taky dobrý, třetí už byl slabší. Každopádně myslím, že všichni znají a doporučuju. Dále filmy Sestra 1 a Sestra 2, to je taky kolekce filmů. Asi průměrný horory, no. Nic extra, ale zase jako, že by to bylo špatný, tak to taky ne. Ale ta dvojka byla teda horší za mě. Každopádně, jestli jste neviděli, koukněte se. Docela to ujde. Winchester, sídlo démonů. Taky spíš jako ten příběh je tam zajímavý, ale děsivý scény tam jako moc nehledejte. Každopádně docela dobrý film. Noční můra z temnot. Ten film mě dost, pobavil je divný slovo, každopádně se mi líbil. Hezky natočený, pěkný scény, relativně děsivý. Celkem mi to připomíná horor To. Je to jako i s Teenagerama, takže pokud máte rádi To, tak si určitě koukněte i na tohle. No, dostáváme se k něčemu hodně známému a to je Halloween. Ten Halloween je trochu jiný než ta série, která nově vyšla. Je to od Roba Zombie. První díl za mě je fakt dost dobrý. Dal bych hodně kladný hodnocení, fakt se mi líbil. Takže ten doporučuju. Určitě se na to koukněte. To se ale už nedá říct o jeho druhém filmu Halloween 2, Rodina je věčná. To je to pokračování toho prvního Halloweenu a je to hrozný. Upřímně fakt, měl jsem problém to dokoukat. Příběh není nijak zajímavý. Herecký výkony špatný. No, nedoporučuju. Po případě se na to koukněte, abyste sami věděli, nechci nic spoilerovat. Takže Halloween 2. Teď se ale dostáváme k mistrovskému dílu a to je původní Halloween. Je to hodně chválený, navazuje to na ty nejnovější Halloweeny, co vyšly. Nebo ty filmy navazují právě na ten film. Moje velká mezera je to, že jsem ho snad nikdy neviděl. Nevybavuju si, že bych ho někdy viděl. Takže jsem se ho dopořídil a určitě se na něj plánuju kouknout potom se všema těma dalšíma Halloweenama, který právě na něj navazujou. Prvním filmem, který na něj navazuje, je Halloween z roku 2018. Tenhle film jsem viděl, úžasný, nejlepší horor, jako který jsem kdy viděl a směle ho doporučuji, určitě se na něj koukněte. Halloween končí, vím, že mezi tím ještě Halloween zabíjí, to DVDčko nemám, plánuju si ho pořídit. Viděl jsem, není už tak dobrý, docela ujde, ale minimálně o polovinu horší než ten Halloween. Takže Halloween končí,
si pohoršil, ale viděl jsem už i horší filmy. Sinister kolekce 2 filmů. Neviděl jsem, vím, že to je taky hodně známý, právě proto jsem si to pořídil, abych si vyplnil další mezeru, co mám, protože já mám hodně rád hororové filmy, rád si povídám s někým, kdo taky, a kdybychom se dostali na téma Sinistra, tak bych nedokázal vůbec nic říct. Právě proto jsem si to pořídil a těším se, až se na to podívám. Noční můra v Elm Street, klasický zabiják s kloboukem, s rukavicí obnosenou nožem a Freddy Krueger. Opět, nikdy jsem ten film neviděl. Já vím, že jich vyšla tuna, objednal jsem si zrovna tenhle, protože co jsem si nějak zjišťoval, tak ten je nezávislý jako na všech předešlých dílech. A jelikož jsem žádný neviděl a nechce se mi kupovat úplně všech 7 filmů, nebo kolik jich vyšlo, tak jsem si řekl, že zvolím tu volbu a kouknu se na to, abych aspoň měl trošku šajna, o čem to je. Horor, nehoror. Bylo to v kategorii hororu a to je Ospalá díra s Johnny Deppem. Takhle, neleknete se, malí děti by to asi vyděsilo, ale takový ten halloweenský duch toho filmu tam je, takže jsem to sem zařadil. Dost dobrý film, doporučuji, pěkný herecký výkony, pěkný příběh, líbil se mi. Černý telefon, to byl hit roku, nevím jestli 2019 nebo 2020, ale je to dost dobrý film, zajímavý příběh, fakt jako originální musím říct, a to jsem vidí jako málo kdy, že v dnešní době natočí originální hororový film, nebo jakýkoliv prostě originální film, a který stojí za to. Takže doporučuji, abyste se koukli. Další klasika, pátek 13. Tenhle ten díl je nejnovější. Nechci zase kecat z jakého roku, možná z 2009, a je nezávislý na všech těch 8 filmů, který vyšly před ním. Jo, je jich fakt jako furt. S tím Jasonem Voorheesem, tak jako, jo, vím, že pak ty klasické filmy, ty starý, v dnešní době nejsou už nic moc, ale ten fakt stojí za to. Vřízkot, úplně původní díl, za mě fakt úžasný, povedl se a určitě se vejde do top 3 nejlepších hororových filmů, který jsem viděl, takže směle doporučuji. Právě na ten původní Vřízkot navazuje Vřízkot 5. Určitě jste o něm slyšeli, vyšel i Vřízkot 6, čekám, až to vyjde na DVDčku. Ten jako film vrátil hype téhle sérii, aspoň podle mýho názoru, že se zas o tom začalo mluvit, zas to lidi začali probírat a sledovat. I když byl slabší, doufám, že ten Vřízkot 6 bude lepší, tak nebyl úplně špatný. A já jsem ho teda sledoval předtím, než jsem se koukl na ten úplně původní, takže mi tam prostě něco nedávalo smysl, nechápal jsem proč, a když jsem se koukl na ten původní, tak jsem to už lépe pochopil, ale i tak je to průměrný film. Film To, klasika, hodně pěkně natočený film, pěkný herecký výkony a myslím, že každý jste o tom slyšel a drtivá většina i viděla, takže doporučuji. Druhý díl, To kapitola 2, je to slabší, o dost slabší, ale zase jako zajímavý příběh. Ne úplně, že se tam vylekáte, někdy si budete říkat, co to sakra, ale příběh je tam pěkný, prolíná se to, tak to se mi taky líbilo. Takže pokud se vám líbila 1, tak vám 2 doporučuju. Slenderman, docela dobrý horor, celkem herecký výkony tam byly v pohodě, příběh takový nic moc, i když chápu, co chcete originálního vymyslet prostě, nebo něco zajímavého na Slendermanovi. Jo, já jsem rád, že to natočili, protože Slenderman je prostě byla i hra mýho dětství. Zbožňoval jsem to, reálně jsem věřil, že existuje, ale jsem rád, že natočil ten film a rád jsem se na něj kouknul. Minimálně to bylo zajímavý. Pokud znáte Slendermana jako malí děti, tak se na to koukněte, protože vám to dost připomene dětství. No a poslední hororové filmy, tak to je Annabelle, kolekce 3 filmů. Opět si můžeme ukázat.
jak ty kolekce 3 filmů vlastně vypadají. Asi stejný jako v Zajetí démonů, nejenom, že tam hrajou stejní herci a navazuje to na sebe svým způsobem, ale je tam stejný postup. První film nejlepší, druhý dobrý a třetí už nic moc. Takže to postupně takhle vlastně upadalo, ale líbí se mi fakt ta návaznost i všech těch 3 filmů na sebou a že se to prolíná i trochu s tou sestrou, s tím v Zajetí démonů a dokonce tuším, že ještě Lalora, prokletá žena, to si taky plánuju pořídit a taky by se to nějak mohlo nebo mělo prolínat. Takže tak. Tak jo, bylo to celkem zdlouhavý, původně jsem chtěl natočit veškerý DVDčka, který mám, ale to by to video mělo, a to si teď nedělám stranu, kdybych o tom mluvil takhle jako teď, tak půl hodiny. A to by se na to nikdo nekoukal, já sám ani ne a nechtělo se mi to pak ani jako nějak stříhat, nebo se tady půl hodiny vykecávat. Takže jsem si řekl, že prostě natočím jenom určitý kategorie filmů z té mý DVD kolekce a nebudu točit úplně všechny. Každopádně tohle je konec videa, doufám, že se vám líbilo, zatím se mějte a čus! Never let it take away you do you.